300 let starý příběh Juraje Jánošíka v novém originálním kabátu. První slovenský soubor nového cirkusu uvedl ve světové premiéře představení Junák. Propojuje akrobaci, prvky slovenského folkloru a italské komedie dell'arte. Je to příběh beze slov. O odvaze, svobodě, spravedlnosti a lásce. Nejslavnější slovenská pověst o zbojníkovi, který bohatým bral a chudým dával, je tu protchnuta radostí ze života. Střídají je ale i lyrické pasáže o smrti a zármutku. Autoři děj podbarvený lidovou muzikou zasadili do bláznivé vesničky, kde vládne zlý a zároveň směšný šlechtic. Role se ujal režisér, který do ní promítl postavu kapitána z italské komedie dell'arte. Autorita, dove noi dobbiamo ridere di questa autorità, di questa falsa autorità, di questo falso onore. L'onore, come dice Falstaff nell'opera di Verdi, può riempirci la pancia? No. Do změti žánru vnáší řád jen střídání čísel. Akrobacie a žonglování pravidelně předávají slovo lidovým tancům. Na vůbec prvním slovenském představení nového cirkusu pracoval spolek 2 roky. Účinkující vybíral v konkurzech. Většinou mladé umělce, kteří mají zatím jen málo zkušeností. Hľadali sme rôzne talenty, napríklad tí 4 akrobati robia na betóne, čiže ľudia, ktorí absolútne nemajú nič spoločné s divadlom, čiže museli sme pracovať na rôznych technikách hereckých, pantomimických. Světovou premiéru měl Junák v rámci Bratislavského festivalu nového cirkusu. Už 9. června se soubor představí v Ostravě a chystá se i do Prahy. Z Bratislavy Lukáš Maté, Česká televize.